Čau lidi, tady Matěj a v dnešním videu bych s vámi chtěl probrat něco ohledně videí, který se chystají a zároveň na pozadí vidíte Contrast Challenge, jsem to pojmenoval a je to složení teda mojí nejhorší a nejlepší kostky. Můj cíl byl to dát pod minutu, ale už mi nějak docházela baterka na kameře a prostě jsem to nedal. Ten poslední pokus byl docela slibně vypadal, že to půjde, ale jak uvidíte, tak jsem zkazil tu lepší kostku. Co s váma chci probrat? Někdo se mě ptal v komentářích, jestli bych nemohl natočit nějaký unboxingy nebo nějaký recenze a tak. Ale těch kostek teďka vychází hrozně moc a já už se v tom ani nestíhám orientovat a kdybych měl každou tu kostku kupovat, tak bych na tom nechal hrozný majlant. Každopádně, naskytla se mi taková příležitost, že pojedu, myslím, že pozítří, do Fiftu a tam vlastně budu moct natočit recenzi na jakoukoliv kostku a nebudu si ji muset kupovat. Takže jestli máte nějaký konkrétní požadavek na kostku, kterou bych měl zrecenzovat, tak mi to napište a já to nejspíš udělám. Jinak moc zatím kupovat kostky neplánuju, přemýšlel jsem o Volk Power M, ale nakonec jsem si uvědomil, že můj Volk je zatím dostačující a zatím nákup main počká. Takže pište komentáře s kostkama nebo s čímkoliv jiným a u dalšího videa ahoj.